Tak, dobré odpoledne. Vítám vás v tomto sále. Byť jsme sem původně mysleli, že budeme mluvit do prostoru jenom tak, že to tady přehlušíme i ten vedlejší sál. Nicméně musíme využít mikrofon právě z důvodu nahrávání, ale myslím si, že i vám to bude komfortnější. Vítám vás na bloku, který se věnuje mapování bytových potřeb a možností v dané lokalitě. Jak už jsme vlastně v úvodu mluvili o tom, je potřeba plánovat sociální bydlení v určité lokalitě, a ne jedné, nejlépe po celé obci. Je důležité si analyzovat potřeby dané obce. Jaké má cílové skupiny, jaké má byty, jakou má strukturu bytového fondu, jaký jsou tam soukromí vlastníci a tak dále. Moc mě těší, že pozvání přijali na tento blok všechny naše obce a dorazili i navzdory covidu. Je to, v tomto bloku promluví především malé obce. Veselíčko a Křižánky patřily mezi ty naše menší obce, které vlastně nemusí tolik plánovat, kde byty stavět, protože to území je nějakým stylem dano a není potřeba mít žádné velké územní plánování. Velké Hamry jsou na tom relativně podobně, byť už s 3000 obyvatel už je to město, ale taková Ostrava opravdu musí už mít nějaký strategický plán, kde ty byty vytipovávat a nezná tam každého. Na druhou stranu pro ty menší obce je výzvou to, že oni znají každého. Oni znají skoro každého svého občana a znají je třeba i z generací. Což je problém těch malých obcí, aby se nedívali jenom na to, jaký byl děda babičeka, ale aby se dívali a dávali šance všem se dostat do bydlení. Zároveň jsou tam strukturální problémy tím, jak udržet vlastně lidi na svém území v malých vesnicích, což v současné době vůbec není jednoduché. A i v těch malých obcích, byť každý zná každého, tak vím, že během projektu jsme řešili to, že nás, když jsme se podívali do mapa exekuce.cz, tak i ty menší obce překvapilo, kolik lidí tam má dluhy, což jsou zrovna třeba témata, o kterých nikdo moc neví, protože o tom skoro nikdo nemluví. Tak já už nebudu dál řečnit a předám slovo Veselíčku, panu starostovi, kterého poprosím, jestli by přišel na druhou stranu tady ke kabeláži. Má každý vlastně z řečníků má 15 minut. Myslím si, že bezprostředně po každém řečníkovi dáme prostor pro pár dotazů a pak na závěr si necháme nějaký prostor na komplexní otázky. Takže tam můžu to sundat, protože jsme všichni využili až chvíli. Takže dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych chtěl prezentovat aktivity bydlení v obci Veselíčko. Jsme samozřejmě jednou z obcí, která se zapojila do projektu pilotního ověření sociálního bydlení. Tady vidíte vlastně základní údaje o naší obci, které nebudu úplně všechny ty slajdy číst, nicméně naši takovou hlavní determinantou je to, že přestože máme 1318 hektarů katastru, tak 584 hektarů vlastní okupační město Přerov, jak říkáme, kde jsme prohráli asi desetiletý spor soudní o tyto lesy. A nám se podařilo v loňském roce změnit jednu cestu a máme zámecký kopec a tam máme 0,96 hektarů. Takže to je taková naše zajímavost, když jste viděli vlastně tu úvodní fotku, tak za tím zámkem vlastně u té francouzské zahrady, což je naše náměstí, zelené náměstí, říkáme, tak vlastníme aspoň kousek lesa. Tady je vlastně struktura naší obce, to zelené je ten les. Jsme na jihu Olomouckého kraje, je to 28 km do Olomouce, 14 km do Přerova, takže v této lokalitě. Máme samozřejmě svoji strategii, já už 15 let dělám strategické plánování, dělal jsem pro několik místních akčních skupin strategie, takže vlastně jsem udělal i ten projekt, i takový strategický plán pro obec před 10 lety, co jsem starostou vlastně a snažím se ho naplňovat. Vidíte tady vlastně i v té prioritě rozvoj života v obci je poměrně popsáno vybudování komunitního domova a důchodců s denním stacionářem, sociálního nájemního bydlení a tak dále. Takže tento plán jsme měli vlastně v tom už vlastně v minulosti zapracovaný a hledali jsme možnosti, jak v něm pokračovat. A naskytla se právě ta možnost před 3 lety zapojit se do projektu Ministerstva práce.
Tady jenom vidíte vlastně územní plán, kde máme samozřejmě určeny mimo jiné i plochy pro individuální bydlení a v rámci toho projektu sociálního bydlení jsme si nechali udělat i architektonickou studii nového bydlení. Samozřejmě máme všechny takové ty koncepce, které předpokládal ten program, které jsou na stránkách Ministerstva práce. Tady je vlastně náš územní plán, kde vidíte, že máme vlastně vytipovány i plochy pro bydlení ve dvou částech obce, je tedy první etapa a potom tou červenou barvou je druhá etapa. Když se tady podíváme podrobněji, je přibližně to naše zástavba, tam to, co je napravo od zámku, je to bývalá škola, je tam nyní obecní úřad a tady máme vlastně vytipováno pro nějakou urbanistickou studii, lokalitu, kde by mohla vzniknout nové bydlení, protože my jsme obec poměrně roztahaná z jednoho konce obce na druhý, je to asi 2,5 kilometru, takže chceme koncentrovat vlastně to bydlení do toho středu obce, zasíťovat ty pozemky a tak dále. Tady nabízíme různé služby jako obec, zase nebudu to číst, je to jenom pro ten kontext, s tím, že bytový dům vlastníme, je tam v současné době 9 nájemních bytů a právě v současné době tam přistavujeme 4 nové byty. Je takovou zajímavost, že se nám podařilo jako jediné obci v okrese Přerov zachovat kamennou poštu, protože jsem měl telefon na pana předsedu Sdružení místních samospráv, který říkal, že si budou chtít rušit, tak okamžitě zavolej a budu to řešit s ředitelem. Takže to byla jenom taková zajímavost. Máme jednu hospodu, která nám zůstala letos, asi ze 4 hospod, které jsme měli ještě v minulosti. Díky tomu projektu vznikl nový sociální pracovník. Tady jenom pro zajímavost, trend v naší obci stárnutí obyvatel, na rozdíl od vlastně kraje ORP státu, které jsou tou červenou, modrou a bílou barvou, tak ta naše zelená za posledních 7 let, nebo je tady statistika od roku 10 do 17, nám klesá index stáří v obci, čili obec, dá se říci, mládne. Tady, když vlastně si dělal střednědobý plán rozvoje sociálních služeb ORP Lipník nad Bečvou, tak je zase zajímavost vlastně, že my jako jediná obec vlastně máme, nebo samozřejmě, když pominu novou výstavbu v obci Hlínsko, tak my za těch posledních 10 let máme 82 obyvatel více, že jsme vlastně stoupil počet obyvatel o 9%, což znamená, že se ročně staví 3-4 nové domy vlastně, že lidé si tam staví nové domy. No a tady jenom takový přehled projektů. Samozřejmě moje strategie nebo naše strategie obce je popsána i na několika desítkách stran, nicméně nejvýmluvnější je taková mapa, kterou mám a která vlastně všechno tak jako znázorňuje v jednom velkém obrázku. Tak pilotní ověření sociálního bydlení, vidíte zámek a tam vidíte úplně vlevo v tom červeném ten náš vlastně bytový dům, kde už od historie počtatských bylo v minulosti, já nevím, ledárna, pivovar, prostě bylo tam obecní úřad také v minulosti a tak dále v tomhle objektu. Nyní je tam právě těch 9 sociálních bytů s tím, že ta střecha vlastně není využita. Ten projekt už tady bylo vlastně řečeno o tom projektu, nebudu k tomu vlastně více hovořit, sociální bydlení, samozřejmě sociální práci. Ověřovali jsme to v našich podmínkách vlastně u těch 5 klientů, vlastně, které se za ty 3 roky vystřídali v tom bytovém domě, protože vždycky to měli na ty 2 roky to bydlení. Garantky, koncepce byla kolegyně z Edukolu, z firmy, která nám pomáhala s tou administrací, protože města samozřejmě si to umí udělat sami. My jako malá vesnice jsme na to měli vlastně službu, se kterou spolupracujeme už dlouhodobě ohledně projektového řízení. No a měli jsme také sociálního pracovníka. Žel, nepodařilo se nám ho nyní udržet, protože uvažovali jsme o tom, že bychom to aspoň letos prodloužili, ale žel, přišla vlastně ta covidová krize a prostě přišli jsme v daňových příjmech 2,5 milionu korun, aspoň, že se aspoň ten milion korun vlastně navrátil, takže my jsme v podstatě museli osekat všechny služby, děláme teďka kanalizaci za 21 milionů a děláme právě ten bytový dům, tu výstavbu za 10 milionů. A kromě naplánování vlastně vodovodu v západní části jsme všechny ostatní projekty na cyklostezku, na sportovní hřiště prostě museli zastavit a prostě přerušit ty projektové dokumentace i to zpracování, aby jsme nějakým způsobem vyšli. Takže tady vidíte vlastně odkrytí té střechy a ten místo, kde by ty byty měly být. Tady vidíte vlastně v minulosti některé ty byty, jak vypadají, vlastně jsou to i takové klenby historické.
tady vlastně je vnitřní rekonstrukce jednoho z bytů, kde vlevo je ten původní stav a vpravo je vlastně přestavěno. Samozřejmě jsou tady ty aktivity projektu analýza potřeb technických nároků na sociální bydlení, které jsme realizovali. Říkám, hlavně to měli na starosti kolegyně. Tady jsou ty dokumenty, které jsou samozřejmě také dostupné. Kromě toho samotného projektu jsme měli i takové doprovodné přednášky, workshopy a propagace projektu. Tady na těch obrázcích jsou to různé kulaté stoly k sociálnímu bydlení, kdy jsme pozvali vlastně zástupce všech okolních obcí do naší tedy komunitní školy, zástupce všech obcí a zástupce takových těch neziskových organizací, které se zabývají sociálním bydlením. A právě to si myslím, že je jeden z takových výstupů, kde opravdu žádné takové setkání nad sociální politikou nikdy v regionu vlastně neproběhlo. Takže my jsme byli vlastně tady tímhle iniciátorem a když vám řeknu, že třeba fungují místní akční skupiny, že se dává regionální komunita dohromady starostů, neziskovek, nebo jsou takzvané místní akční plány vzdělávání, které taky řídily místní akční skupiny a nikdy předtím vlastně ti ředitelé škol se vzájemně na žádné platformě nesetkali. Takže i tento projekt právě tomuto pomohl a to si právě myslím, že jestli se bude uvažovat do budoucna o nějakém rozšíření, tak opravdu na základě právě těch pilotních obcí, kdyby vlastně to zahrnulo nějaký větší region, třeba mikroregionu nebo ORP nebo těch místní akčních skupin vlastně a ta sociální práce se více síťovala v rámci toho regionu díky tomu projektu, tak by to bylo určitě přínosné. Tady jsou různé pozvánky, manuály o možnostech poskytování sociálních služeb pro občany. Samozřejmě sociální pracovnice, kromě toho bytového domu, tak navštěvovala i důchodce, seniory a další obyvatele obce. Měli jsme také semináře, například dluhy z různých pohledů, který byl velice zajímavý a bylo tam poměrně dost lidí na to, že i jak tady dopoledne zaznělo, lidé se stydí nebo se obávají vůbec přijít se zeptat, informovat. Takže díky vlastně takové té širší přednášce potom i ta sociální pracovnice individuálně pracovala s těmi lidmi, kteří už byli jenom sami s ní v kanceláři a sami řešili vlastně tuto problematiku. Nebo jsme měli přednášku, jak porozumět svým dětem a tak dále. Samozřejmě spolupracovali jsme s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Účastnili jsme se, respektive kolegyně, i zahraničních cest ve Skotsku, Rakousku, ve Švédsku. Vzdělával se sociální pracovník, byla tady zajímavé výstupy té evaluace, kde tedy budeme rádi, až vlastně bude zveřejněna ta prezentace, že k čemu vlastně ta evaluace vedla, protože v těch našich mikropoměrech, když se ptáme 5-6 lidí, ty výstupy žádné nejsou, ale tady jsme viděli, že těch 147, nebo kolik, jestli si to dobře pamatuju, dotazníků v celé republice, že už je velice, velice zajímavé a má to výstup. Tady jenom pro zajímavost studijní cesta v Holandsku, kde jsme vlastně si poobědvali tam nahoře v azylovém domě, a vpravo jsme právě v takovém tom holandském středisku, kde řeší housing first vlastně, jako jo, takže to startovací bydlení, takový seminář s těmi pracovnicemi, takže bylo to poměrně přínosné. Tady už se blížím k závěru, samozřejmě my jsme vybudovali díky tomuto projektu i novou kancelář, samozřejmě většinou z vlastních zdrojů, ale vybavili jsme i technikou v rámci projektu, takže tady vlastně naše sociální pracovnice vlastně konzultovala s lidmi. No a tady se blížím k závěru, tady je jenom vlastně pohled už na pokročilejší fázi stavby toho bytového domu. Tady je celková struktura, ta žlutá barva, to se dělá nyní, vlastně máme na to dotaci z Ministerstva financí, takže stavíme v té žluté části a do budoucna máme výhled na ty modré části, které jsou v levém a v pravém křídle, vlastně, že by tam vznikly půdní byty, půdní ve stavby. Takže nyní, jestli máme 9 bytů, 4 budou nové, to bude 13, plus když jich uděláme ještě třeba 6-7 dalších, tak bude to bytový dům o 20 obyvatelích. Bude to sociální bydlení. Říkám, my nemusíme, jako třeba v Křižánkách, což kolega řekne, my nemáme moc chátrajících domů, opravdu skoro žádný, dá se říci, a ten zájem po individuální výstavbě
je obrovský, jako jak bylo v minulosti z Přerova lidé chodili, nebo mladé děti vlastně současných obyvatel, tak nyní je obrovský zájem z Olomouce, protože po dálnici je to 15 kilometrů, takže ten zájem bydlet na venkově je velký. Takže já doufám, že jsem měl 15 minut a děkuji vám za pozornost. Časově krásně. Děkuji za prezentaci. Jenom vás poprosím, dotazy můžete vznášet tady naživo. Je to zajímavé, jsme naživo, ale nejsme online, protože budeme jenom ze záznamu. Takže v tu chvíli nepoužíváme ani slajdou, prosím jenom tady v dotaze, tady v místnosti. Máte někdo teď bezprostřední dotaz na pana starostu Šuláka? Pokud ne, tak jistě ve vás dozraje. Já pak mám na všechny panelisty tady až na závěr, takže poprosím pana starostu. Dobře, půjdeme postupně. Poprosím pana starostu Křižánek, pana Sedláčka, jestli by přišel on se svojí prezentací. Že než se to pustí, tak bych se představil, nebo se Jan Sedláček, jsem z obce Křižánky, to je obec na Vysočině. Já asi nevím, jestli mu tak dlouho prezentace jako kolega, ani tak zajímavou, přestože se naše téma mapování v té prezentaci nebude jediná mapa. Já jsem se měl zaobírat tématem, to je ono, nebo, akorát to ještě nejde. Tak. Tématem zjišťování demografického vývoje v obci. Já vám všem také chtěl nejprve představit náš projekt. Ten projekt se jmenoval pilotní ověření implementace systému sociálního bydlení na lokální úrovni v obci Křižánky. Já bych tady chtěl poděkovat Ministerstvu práce sociálních věcí a všem zaměstnancům, kteří nám umožnili tento projekt udělat. Opravdu musím... Tak já poděkuji ještě jednou děkuji MPSV opravdu za to, že se nám věnovali, že nám umožnili takový projekt dělat, protože jsem nejmenší obec v České republice, která ten projekt realizovala. Máme 400 obyvatel a asi bychom si nikdy nemohli dovolit něco takového vyzkoušet, dostat sociálního pracovníka do malé obce Křižánky. A já bych ten projekt chtěl lehce projít, ale možná ani ten projekt jako ty věci okolo toho, jakým způsobem přístupem bydlení nás obci, jaké jsou vlastně specifické problémy a tak dále. Jsem asi zvolil špatnou baru, to přeštu ani já, ale jestli můžu už to posunout takhle tím prezentérem, to je to asi trošku to dobrý. Tak, jo, aspoň takhle, bude to v pohodě. Jo, akorát to jsme už v jiným slajdu teda. Se musím dostat na začátek. Tak, dobrý. Jo. Takže jak jsem říkal, projekt byl spolufinancován z Evropského sociálního fondu, to číslo ten říkávat nebudu, prostě opravdu projekt, do kterého jsem šel, vzdám se trošku i proto, že tam byly pěkné peníze a který podle mě znamená pro Křižánky ten nejdůležitější projekt, který jsme realizovali za posledních 10 let. Já prostě mám teďka shrnutou jednu oblast rozvoje obce, opravdu dokonale mám ji zanalizovanou, mám ji prostě podloženou nějakými daty, mám k tomu různé analýzy a v celku se díky tomu potvrzují hypotézy, které máme, jakým způsobem třeba tu obec zachránit, tak prodloužit agonii, ve které se nachází. Jak jsem říkal, jsme malá obec kraje Vysočina. Někdy ten jakoby, až jako protimluv vnitřní periférie, to přesně povídá nám. Ta vnitřní periférie začíná někdy někde za Prahou, západně, pod Prahou, jihozápadně a jde po hranici krajů a dochází až na Vysočinu. My jsme skutečně na hranici kraje Pardubického a kraje Vysočiny. Jsme skutečně všude daleko a
ty problémy, ty vnitřní periferie se nás prohlubují ještě dalšími věcmi, jako je to třeba chráněná krajina Vlažské vrchy, když obec se nemůže příliš rozvíjet za hranicí stávající zástavby díky CHKO. Jsme největší památková rezervace v kraji Vysočina, takže se nemůžeme rozvíjet ani uvnitř té památkové rezervace. A zároveň jsme velice turisticky zajímavá lokalita, takže zatímco třeba obci Hrálec, která je od nás řekněme vzdálená přes kopec 5 km, stojí 400, 500, 600 korun, u nás stojí 2 miliony, 3 miliony korun a prodá se tak, že se prodá chalupáři z Brna, z Pardubic, že je zvláštěná lokalita pro chataře a chalupáře. Nekoupí ho nikdy místní člověk. Pokud tam zemře člověk, senior v nějakém domě, jako poslední žijící, trvalé bydlící občan v tom domě, tak v 99% případů je to dům, který přestává být trvalé bydlen a stává se z něho dům pro individuální rekreaci. Hlavní cíle projektu byly především takové, jako zajistili sociální a dostupné bydlení na území obce pro široce pojatou cílovou skupinu. Samozřejmě, když říká se vnitřní periferie, tak je jasné, že ti lidé, kteří tam ještě mají práci, teda tu práci nejsou příliš obdivováni. Nám v podstatě do cílové skupiny hlediska příjmu spadá zhruba 80% populace. Je to tak nízký platy, že vlastně nám vychází v pohodě do těch limitů, které nastavuje sociální bydlení ministerstvo nebo ten grantor. Jo, to jsme skoro jak Vídeň, ale Vídeň to má tím, že má nastavený jinak limity a my díky tomu žádné nízké platy. Samozřejmě to, že jsme mohli mít sociální služby přímo pro místní přímo obci, která je takhle malá, bylo něco úžasného, překvapilo nás, jak je ta práce potřeba. S tomto vrátím později, ale opravdu to bylo něco, co jsme si neuvědomili nikdy, že takhle malá obec mohla potřebovat. Samozřejmě pro koho, tak tím, že máme vlastně v cílové skupině prakticky téměř celou populaci, tak samozřejmě to bydlení pro mladé je také pro nás velice důležité, protože tím, že není u nás zaměstnání a že není ani možnost si zakoupit dům, nám vyhání pryč rodiny, mladé rodiny, mladé občany, protože samozřejmě oni už dneska nechtějí bydlet v dvougeneračním a vícegeneračním bydlení, jako bylo dříve zvykem, chtějí bydlet sami a nemají možnost si ani postavit na Křižánkách byt, dům na nějakém pozemku, protože jak jsem vám říkal, my se nemůžeme rozvíjet kvůli CHKO a památkové rezervaci. A zároveň není u nás stání bydlení, protože všechny domy se využívají pro rekreace, penziony, jako chaty a kalupy, tak opravdu, jako když už zaměstnání, ty lidi řekli si, aspoň tady budu bydlet teda a budu nějaký horší zaměstnání, ale zůstanu v těch svých milovaných Křižánkách, možná to není. Takže my jsme si řekli, že i to bydlení v podstatě můžeme nabídnout i mladým rodinám, které by jinak odešly. Samozřejmě v rámci projektu na jako cílovou skupinu a to se museli zabývat seniorama, což je další problém. Později uvidíte na obrovský stárne populace, že se nám občas přihlásí někdo trvalém pobytu, že uvolňuje byt v městě a přijde na Křižánky. Takže nám obrovský stárne populace. Teďka v době toho covidu jsme to hodně pocítili, protože jsme dodávali respirátory FP2. Když to tak strašně zabírá, tak jsme jako uspěli každému seniorovi. Dvakrát jsme jim dělali léčbu vitaminem C, kůru 50 dní jsme jim posílali, aby se trošku zotavili, když přijde ten koronavirus do Křižánek, možná dneska přivezu. Tak. takže jako snažíme se ty koce pečovat a člověk si potom uvědomí, když mu vyjde sestava, komu má všechno dovíst ten respirátor, komu má dovíst ten balíček s tím vitaminem C, nebo jsme třeba rozdávali i cukr, když jsme stali do chalupáře, jsme stali strašně moc cukru, a takže cukrovkáři udělali cukr, ale oni jsou měli velkou rost, ty seniori, že ten cukr dostali, každý dostali 1 kilo. Tak jsme snažili se prostě nějak zbavit během té krize, aby prostě nevycházeli ven, měli jsme projekt babičko, dědečko i pravou, aby vzpomínali na to, jak to bylo, když do školy, když osvobozovala Rudá armáda, když byl rok 68, když obnovovali samostatovce, aby zapisovali, nakoupili jsme diktafony, takže oni mluví do toho a zachovali to poselství minulých generací novým těm dětem, které jsou třeba ve škole. Takže jsme se snažili s těma pracovat a zjistili jsme, že i vlastně tady ty seniori je důležitá skupina, ačkoliv nebyla přímo cílovou skupinou v rámci projektu, tak jsme do projektu zahrnuli jako necílovou skupinu. Samozřejmě sociální bydlení pro osoby ve složité životní situaci jsme si mysleli, že jsou v Křižánkách je to blbost a není. Bohužel i během toho projektu se několik občanů dostalo do tíživé životní situace a využívali jak krizové bydlení, které jsme tam vyčlenili, tak vlastně i využili toho, že jsme dokázali během posledních vybudovat poměrně hodně sociálních a dostupných bytů.
Já už půjdu asi ne, ještě ne. Hlavní cíle, to je jasný, zajistit sociálně dostupné bydlení na území obce pro široce pojatou cílovou skupinu, což je pro nás základ, ta široce pojatá cílová skupina. Sociální služby pro místní přímo obci, úžasná věc a musíme hledat způsob, a už možná máme i díky projektu nalezený, jak aspoň částečně sociální služby v obci udržet. A já si myslím, že už jdu zase takovou, kde, jasně, takže v rámci projektu jsme vyčlenili 9 lůžek turistické ubytovně, naše obec má penzion, takže samozřejmě, když se něco stane, můžu objednané turisty poslat domů a můžu umístit na ty byty, na ty pokoje, můžu umístit toho člověka, který to nemá kde bydlet, protože třeba vyhodil třeba partner z domu nebo nešel sám. Samozřejmě jsme se snažili využívat výzvy, protože jsme maličká obec, maličký rozpočet, takže bez nějakého dotačního titulu nepostavíme. Postavili jsme vlastně z rámci NMR jsme postavili 3 byty, z IROPu další, pardon, 2 byty a z IROPu další 3 byty jsme postavili. A v rámci dostupného bydlení v původní zástavbě, to, trošku se nám to smívá tady, sociální dostupné bydlení dohromady je 15 bytů. A zároveň připravujeme projekt domů pro seniory, kde mi další 15 bytů, jenom z toho důvodu, že jak máme roztroušenou zástavbu, tak té zástavě bydlí jistě roztroušené, že stále seniori v těch kopečkách a přijde okamžik, už tam bydlet nemůžou sami. Jo, zapadne sníh, nedostanou se. Takže odchází buď to k rodině, to vždycky není takovým zvykem, aby pečoval člověk o svého tatínka a vinku, protože má práci a většinou se dokáže obětovat, aby tu práci nechal, takže dávají do různých domů a důchodců. A tak člověk, který strávil celý život na Křižánkách, malinku se nepodíval z sousední vesnice, tak odchází umřít do cizího prostředí mezi cizí lidi. Se to samozřejmě nelíbí, takže my jsme snažili i v rámci toho jako analýzu, kam vlastně místit se dům pro seniory, jako třeba pro vás ze školou, aby stáří bylo dohromady s mládím, aby mládí viděli, že stáří existuje a že toho se není třeba bát, a zároveň, aby třeba i ti důchodci pomohli v té škole. Tak, už to zdržuju. Naše oblíbená pyramida, krizové bydlení, člověk je absolutní krizi, nemá kde bydlet, stojí s tou igelitkou na ulici, nabídne jenom krizové bydlení. Budeme se snažit vyčlenit sociální bytě, sociální byt, kam samozřejmě by docházela sociální pracovnice, pracovala s nimi, s těmi lidmi, řešila třeba důvody toho, že mají třeba exekuci, že nemají zaměstnání a že mají třeba problémy s rozvodem. Dále až jakoby v té pyramidě jsou dostupné byty, což už je normální bydlení, prostě normální nájemní bytu, jaká si prostě můžou dovolit lidé. A pak se snažíme ty lidi z toho bytu vyšoupnout. Protože většinou se ten člověk jakoby trošku spraví v tom bytě, prostě najednou nemusí řešit bydlení, může si v klidu vydělávat, postupně se zotaví i finančně a má na to postavit třeba svůj vlastní dům. Tak ve třech případech se nám povedlo, říkám to správně, ve třech případech nabídnout klientům toho našeho bydlení pozemek stavební, kde si potom postavili. Snažíme se najít takový klíč, aby při v prodeji obecních pozemků měli nájemníci obecního bydlení přednost. Abychom je prostě posunuli v té pyramidě až tady úplně nahoru. Já v rychlosti se snažím, aby ty byty byly pěkné, jak zvenku, tak zevnitř. Jsme památková rezervace, takže to jsme koupili takový hnusný barák, jako myslím si, jako v jakým byl stavu, ne? Jak je strašně pěkný samozřejmě. A tady to je zobrazený, je to přímo návsi, takovou krásu tam vlastně měli, s grafity tady byly nějakými a tak, koupili jsme to 4,5 milionu, což mě málo stálo pozici starosty. Ale jak jsem to ustál a dneska máme ten dům takhle pěkně opravdu, aspoň stříže fasády, okén, máme v něm 3 byty, zároveň stavíme v jiném křídle komunitní centrum, máme dneska podobnou žádost norských fondů na návštěvnické centrum, dole bychom si představovali, aby byla nějaká forma pošty, stroj regulární produktů, s informačním centrem, s knihovnou a prostě jakom kumulovali funkce, protože malé obce se ty funkce musí kumulovat. Zároveň to bylo vstup do celého objektu. Takže teď už čekáme s napětím v září, jestli norské fondy dopadnou a pokud to dopadne, ten dům bude celý obnovený a bude asi hodně klíčový. A právě chceme i ty klienty toho sociálního bydlení zapojit do toho projektu a fungovat jako průvodci, jako obsluha té recepce, té knihovny, toho komunitního centra, aby si trošku splnuli a také třeba nadávali, že tam nějaká akce bude dít, tak aby neřekli, že to ruší. Ale oni mají vyslovně napsané, to musí strpět, takže jako to, ale je to lepší, že to bylo dobrovolně. Další dům, prostě, který jsme pořídili, ten jsme koupili, jako postavili někdy v 50. letech v akci Z a na té návsi nám to jezdil takovýhle dům, ošklivý, tak my jsme ho
předělali ty fotce, to je vypadá tak pěkně, ale fakt pěkný je. Ten žebřík je prosím vás na popínavou rostlinu, není to, že tam někdo leze potom, jo, a občas na tam někdo leze. Tak bohužel fotku je nic nemá, ale opravdu všechny byty se snažím, aby byly moc pěkný, aby to bydlení bylo hezké. Takže to je návsi dům, který původně sloužil pro zaměstnance školy, protože k tam chodili místěnky, učitelky, 5 minut ošalenu nebo ještě 5 minut. Ještě 5 minut. Tak to je pohoda. Tento dům jsme koupili někdy před 10 roky, byl to takový jako první dům, který jsme si koupili jako obec. Samozřejmě to vyvolalo v obci poměrně nevoli, proč to vůbec kupuje, a protože dotační tituly tenkrát na bydlení sociálně ani dostupné nebyly, tak jsme to opravili postupně takovou zajímavou formou, kdy jsme s programu Venkova Vysočiny vždycky kousek postavili, občas okna, občas jsme měli střechu, občas jsme udělali fasádu, a pak jsme to dostali do nějakého hrubého stavu a tu hrubou stavbu nám potom dostavěli budoucí nájemníci ve 3 případech ze 4, jako ten program jako postav si sám a bydli. Mě to nájemný jest tak moc jako nezajímá od těch lidí, ale nemám peníze na to, abych to pověděl, to postavil. Takže oni si odebírali materiál ve stavínách, ten si kupovali za naobec a sami si to stavěli. Má to tu výhodu, že potom nenadávají na to, v jakým to je kvalitě postavený, ale když to zmrví, tak to je jejich problém. Jo. Ten dům teďka vypadá takhle, a se škoda, že to je tak blbej projektor, to je jako velice pěkná stavba, která předtím z toho rustného baráku udělala takovou místní dominantu. Ještě tak tam ještě venku je tady ta publikace, tam ty fotky všechny jsou tam i projekty těch bytů. V tomhle domě jsme využili ještě další věc, takzvaná hambálka, je vlastně to okýnko, který je takhle nahoře v těch horních bytech. Je taková trucovná nebo maličká ložnička, asi tady je podlaha, oni si můžou přejít a vlastně mají takovou polomístnost navíc. Jo, osvědčilo se nám to, že to zopakovali ještě v jednom projektu. Opět silou vůle a silou starostenské pozice jsem udržel ve vlastnictví obce tento dům. To je bývalý místní národní výbor či místní části České Milovy a zastupitelstvo to chtělo prodat a já jsem na tom prostě pokládal funkce a tak, a nakonec se povedlo, a to se na finanční prostředky. Dneska tam máme 3 byty a novinku kavárnu. Kavárna je soukromá, ale obec vlastně postavila tu kavárnu. Takže když tam půjdete, že to, ta část se celá obnovila, tam bydlo už 12 lidí a teďka nám bydlí dalších asi 8 lidí v tomhle bytě a k tomu tam je místo, několik míst v té kavárně a je velice ta kavárna oblíbená, vyrábí se tam milostné perničky, paní Staši Šikovná pralinky vyrábí a je to zrovna paní, která bydlí v tom sociálním bytě. Takže my jsme opravdu oživili díky tomu jednu místní část, vrátili tam život prostě do míst, kde nebyl desítky let. Škoda to nevidíte pěkně na těch fotkách. No. Další dům jsme koupili před 2 roky a taky asi to nevidíte, je to opravdu hrůzná barabizna, proto to nikdo nechtěl. A teď jsme získali stejný dotační titul jako tady kolega Veselíčka. 15. otvírá obálky a rychle stavíme. Mělo by to vypadat takhle nějak pěkně, tento domeček. No tak ještě máme vyhlídnutý jeden dům, dokonce už máme snadné finanční prostředky na to, abychom zase ho přestavili, ale brzdí nám to památkáři. My jsme opravdu s nimi už na ostří nože, protože oni tak jako nějak nechápou, že bychom rádi zachránili Křižánky od toho, aby to byl skanzen jenom chatařů a chalupářů. Já jsem si dělal demografii. Toto je 2017 takový demografický strom. Když se podíváte, vidíte, že to stárnutí je tady patrné. Je tady patrné, byť tady jsou takové výkyvy, tak opravdu většinou tam jsou i mezery, kdy se nějaký rok nikdo ani nerodil. Teď to dolehá na naši školu samozřejmě, kde přichází slabší ročníky. Ten strom se potom propisuje tady do roku 2021, kdy vidíte protažení té doby dožití, vlastně už i tam je započítaná a v podstatě se nám ty seniori rozkládají v téhle části toho stromu. No ale asi nejzajímavější je tady tabulka. To jsou statistické údaje za posledních 10 let, když to rozumím, tam 10 údajů. V tom, jak se přistěhovali, vystěhovali, zemřeli, narodili se u nás občané. Tak když to vidíte, tak u nás je obrovský potenciál v tom, jak se k nám přihlašuje, odlašuje, umírá. 35 lidí, že zemřelo za 10 let, znamená už končit. Znamená, že skoro 30 domů se stalo trvale neobydlených. A už tam mizí celé části Křižánek, prostě jsou už katastrofy chalupářské. A my jsme přece jenom, tady vidíte pokles počtu obyvatel, tady jsme našli startovat bydlení sociálně dostupné.
a obrovským způsobem se nás zvedl ten počet a my jsme tím zastavili ten pokles obyvatel, částečně jsme možná zachránili školu a tady ten projekt nám prostě pomohl v tom, že možná přežije trošku déle. Já vám děkuji za pozornost. Moc mě těší ta optimistická čísla na konec i ty projekty, které tam realizujete. Musím přiznat, že opravdu to je hodně, hodně o panu starostovi, který ty projekty rozjíždí a také o jeho kolezích, kteří ty projekty potom dotahují a kolegyně vlastně mluví o té sociální práci a to, co se tam podařilo vlastně integrovat ty klienty do bytů. Takže děkujeme za příspěvek. Pojedeme dál, poprosím kolegu Marka Mikulce, který není ze samosprávy, byl ale metodikem v oblasti sociálního bydlení právě v projektu Ostravy. A ten nám promluví vlastně z pohledu velké obce, velkého statutárního města o tom, jak vlastně uvidíme úplně jinou dimenzi, než jsme slyšeli teďka doposud od těch menších obcí. Tak, ještě jednou dobrý den. Já tu prezentaci mám i trošku jinak pojatou, protože my jsme primárně byli v tomhle bloku poptání, ať to zaměříme na tvorbu koncepce bydlení. Takže tady mám i k práci s daty několik slajdů, ale primárně to je o tom procesu tvorby koncepce. A než úplně naskočí ta prezentace, tak jenom navážu, že i v Ostravě, jako u obou kolegů z předešlých prezentací, se pěkně žije a zaměřujeme se taky na kvalitní bydlení. V dopoledním bloku zaznělo i téma právě ze státního fondu podpory investic, že ten zájem je, že ten dotační titul nemá tak nevhodné parametry. Z té pozice Ostravy můžu říct, že tam je připravené množství investičních projektů, ale právě ne úplně kvůli optimálně nastaveným parametrům se nečerpá. Konkrétně v tom režimu de minimis, který byl dopoledně zmiňován, tak všechny městské obvody v Ostravě mají jedno IČO, takže ten de minimis je pro nás úplně zapovězen, protože ta 15-milionová nebo 13,5-milionová hranice pro město velikosti Ostravy, která má ještě 23 městských obvodů, tak je prakticky nevyužitelná. Tak. A po malé odbočce na úvod, tak už k tomu mapování bytových potřeb a právě k procesu tvorby koncepce sociálního bydlení na území města. Takže to jsou tři témata, která bych rád probral dneska v této prezentaci a k tomu mapování bytových potřeb. Jak už bylo dopoledne zmíněno, Ostrava má téměř 300 000 obyvatel a ten počet domácností bytové nouzi je veliký. A je poměrně obtížné se k těm datům nějak systematicky dostat. Takže vedle množství zpracovaných analytických deskriptivních materiálů, různých podkladových analýz a prognóz, tak je v celém tomhle procesu důležitá ta role zpracovatele. Protože zakázky povětšinou bývají soutěžené, soutěží se na cenu a je důležité, ať ten, kdo vám tu analýzu vysoutěží, ať to opravdu umí zpracovat. Ať tam prostě není podseknutá cena na polovinu, ale ať ten zpracovatel rozumí tomu, ať ten dodavatel ví, co si zadává, ví, proč si to zadává a co s těmi daty pracuje. Myslím si, že problém není, že by byl napříč ČR nedostatek těch analytických a deskriptivních materiálů, ale velké téma je, jak s nimi pracovat a kdo je tím zpracovatelem. Takže to je jenom tak velmi obecně úvod. V rámci Ostravy se s tímhle tématem snažíme pracovat, takže spolupracujeme s univerzitním prostředím a z pozice magistrátu jsme vstoupili do spolupráce s univerzitami v roli aplikačního garanta v projektech TACHR. Takže v rámci spolupráce uvnitř Ostravy s Fakultou sociálních studií, tak strategický rozvoj je právě aplikačním garantem projektu, který je zaměřený na participativní plánování v městském prostoru. Sociální odbor tak je zase aplikačním garantem v TACHR zaměřeném na komunitní plánování. A už bylo taky zmíněno, jsme aplikačním garantem i v návazném projektu právě Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, která se zaměřuje na rezidenční segregaci, takže do jakých částí obce situovat sociální bydlení, tak ať se z té lokality nestane, tak jak bylo v tom dotazu zmíněno, nějaké deprivované území. Tam bylo explicitně to napsané, ale ať prostě ta lokalita je vhodná pro situování sociálního bydlení. Ty data, můžeme se na ně podívat tou kvantitativní a kvalitativní perspektivou. Důležité je, ať jsou kvalitní. Z té pozice kvantitativních, tak to jsou data k domácnostem bytové nouzi. Můžeme mít data ke struktuře domácností, to, co máme v Ostravě dostupné, tak jsou data k počtu lidem na ubytovnách. To máme dobře zmapováno. K segregovaným lokalitám taky dobře zmapováno. Máme dobrou spolupráci s úřadem práce, takže víme, jaké množství domácností, které
pobírá příspěvek doplatek na bydlení. Obtížně dostupná jsou ale data k cílovým skupinám, které ETOS vymezuje jako cílovou skupinu sociálního bydlení, ale je náročné se k těm datům dostat. Nevíme, kolik lidí je takových těch gaučových surfařů, že bydlí dočasně třeba u známých. Tady těmhle datům se prostě nemáme jak dostat, nebo se k ním dostáváme velmi, velmi obtížně a v kusích informací. V rámci Ostravy tak jedno z těch témat je prevence ztráty bydlení. Bylo zmíněno, že ty městské obvody mají autonomní bytovou politiku. Snažíme se třeba centralizovat sběr dat k domácnostem, které jsou ohrožené ztrátou bydlení. Takže každý městský obvod ví, kolik domácností každý měsíc neuhradí a jak se ta situace vyvíjí. Ale z pozice magistrátu bych byl rád, ať ta data se k nám zbíhají a víme komplexně, kolik domácností se každý měsíc v rámci Ostravy dostává do této situace. Takže to je jedna z výzev v rámci místního systému prevence ztráty bydlení, který tvoříme. A potom kvalitativní data, informace už o těch konkrétních domácnostech. V rámci toho projektu, který realizujeme, tak s každou z těch domácností je realizován opakovaně rozhovor, takže víme, co se v těch domácnostech děje v tom sociálním bydlení. Každá domácnost, která si žádá o sociální byt, tak o ní máme taky poměrně zajímavou sumu informací, takže z toho předešlého projektu, tak o 550 domácnostech, tak máme informace o tom, jaká je struktura, jaká je ta situace v bytové nouze, takže se i k těm kvalitativním datům snažíme dostávat takhle. A co si myslím, že je moc zajímavé, tak na území Ostravy je množství poskytovatelů sociálního bydlení, myslím neziskové organizace a i společnost Heimstaden jako soukromý vlastník, má vlastní takový program sociálního bydlení. Od všech aktérů, kteří realizují sociální bydlení na území města, tak dvakrát ročně sbíráme data, že to má standardizovanou podobu Excelové tabulky, takže dvakrát ročně pravidelně víme, jaká je struktura těch domácností, které v sociálních bytech žijí, jaké je složení těch domácností, takže pohlaví, věk. A už to sbíráme 2,5-3 roky, takže už to i na té časové ose dostává zajímavá data o tom, jak se struktura domácností a to situování bytového fondu určeného pro sociální bydlení na území města vyvíjí. Teď už se dostávám k tomu těžišti té prezentace, k těm systémovým dokumentům a jejich tvorbě, což v rámci Ostravy tak je koncepce sociálního bydlení a akční plán. Už před tou aktivitou města tak byly realizovány aktivity neziskových organizací, které se zaměřovaly na program sociálního bydlení, ale bylo to dílčí aktivity s limitovanějším dopadem, než je ta systémová aktivita ze strany města. Bylo teda zájem města koncepčně tu situaci bydlení, respektive sociálního bydlení řešit, a využilo se k tomu příležitost v roce 2014 spolupráce s Agenturou pro sociální začleňování. My jsme byli v té první vlně spolupráce a město se rozhodlo, že si vytvoří vlastní projekty v oblasti bydlení, rodinné politiky, prevence a vzdělávání. Takže v těchto čtyřech oblastech bylo město realizátorem vlastního projektu s dopadem na celé město. Vznikl tým bydlení, což je takové jádro, které odpracovalo většinu z těch všech aktivit přípravných a je tím jádrovým prvkem i teď v rámci té pracovní skupiny sociálního bydlení. Takže příprava projektu, sociální majetkový odbor, to jsou ty klíčové, když se tohle designuje, pracovní skupina. Tady je zase důležité vybalancovat, že když to prostředí je velmi komplexní, ať to není rozloženo do přes příliš velkého počtu členů a pořád tam je ten pracovní a dynamický efekt té skupiny, která se schází, a zároveň a tam jsou zapojeni všichni ti důležití aktéři. Takže vedle zaměstnanců magistrátu a městských obvodů, tam máme zapojenou univerzitu, úřad práce, soukromého vlastníka bytového fondu a už to bylo zmíněno v těch dopoledních prezentacích i právě pracovní posilená na pracovní skupiny. Tady tohle byl zajímavý počin ty fokusní skupiny, protože jsme dlouho přemýšleli nad tím, jak domácnosti bytové nouzi zapojit do tvorby systémového dokumentu. Těch nástrojů je několik, ty fokusní skupiny nejsou tím úplně optimálním a nejsou tím maximem, které v rámci zapojení cílových skupin jde dosáhnout, ale zkusili jsme tuhle cestu, takže jsme měli vytvořenou skupinu osob se zkušeností bytové nouzi nebo aktuálně se v bytové nouzi nacházejících a osmkrát se v pravidelném složení sešli a dávali podněty a doporučení k tomu koncepčnímu dokumentu. Touhle formou jsme se snažili zapojit do tvorby koncepce i cílovou skupinu ty domácnosti v bytové nouzi. Využíváme i zkušenosti z té pilotáže, potom při tvorbě toho akčního plánu a
reflektovali jsme v průběhu tvorby toho koncepčního dokumentu vývoj sociálního bydlení na národní úrovni, což bylo poměrně náročné v některých momentech, protože když ten projekt se rozjížděl, tak to vypadalo, že bude tehda velmi očekávaný zákon o sociálním bydlení. Takže úplně v té ideové základně toho projektu bylo, pojďme si něco vyzkoušet dřív, co tady potom přijde dáno zákonem. V tom se to nějak vyvíjelo, takže je dobře, že Ostrava do toho projektu šla, protože máme v úzovkách alespoň systémový dokument zaměřený na sociální bydlení té lokální úrovně. Takže v roce 2017 byla zastupitelstvem schválena, schvalovala se to i touto oficiální cestou koncepce sociálního bydlení. Dále se scházela pracovní skupina, používali jsme zkušenosti z realizace toho projektu a pořád vnímali tu rovinu dění na národní úrovni. A v červnu 2019 tak jsme schvalovali akční plán znovu zastupitelstvu, který už má potom konkrétnější opatření. Pracovní skupina sociálního bydlení tak se podílela na tvorbě toho akčního plánu. Pravidelně se scházíme. Ten formát je dvakrát ročně čistě ta pracovní skupina, dvakrát ročně kulatý stůl, který tvoří jádro právě členové pracovní skupiny, ale ten půdorys tam je širší, že to je prakticky orientované setkání a zaměřujeme se na témata relevantní pro to prostředí. Teď poslední kulatý stůl byl právě věnovaný covidu a tvorbě krizových scénářů v sociálně vyloučených lokalitách na ubytovnách. Důležitá je synergie toho místního prostředí, protože jsou v Ostravě velké neziskové organizace, které ve vlastních programech mají 100-150 sociálních bytů, což ve vztahu k těm menším obcím zapojeným do toho ministerského projektu, tak je několikanásobně více jen a pouze v Ostravě tahle konkrétní nezisková organizace. Takže je důležité v rámci té pracovní skupiny, a ještě to není úplně dotažený proces, ať to nejsou paralelně běžící aktivity, což principálně není špatně, ale ať tam je i ten synergický efekt v rámci celého toho místního prostředí. Takže co nejvíce se snažíme spolupracovat právě i s neziskovými organizacemi. Tohle je struktura akčního plánu, tak jak to máme nastavených těch 5 klíčových oblastí. Tady je potom dostupný ke stažení. Aktuálně to je plánováno do roku 2021. Kdy ho chceme aktualizovat. Je to navázáno na aktuálně realizovaný projekt a i na komunální volby. Takže tímhle jsme provazovali ten akční plán, protože i do budoucna počítáme, že bude schvalován zastupitelstvem. Už se dostávám k úplnému konci, jaké jsou rozvojové cíle systémového charakteru. V rámci všech těch projektů realizovaných v obcích, tak je strašně důležitý potom ten přechod z toho projektového do neprojektového prostředí. Jak udělat z dočasné investiční injekce, která vytváří to místní prostředí, podporuje ho v jeho vzniku, v jeho tvorbě, jak z toho udělat stabilní inkluzivní aktivitu, ať právě po těch 3 letech nedojde k tomu útlumu. V rámci Ostravy, tím, že to prostředí je natolik komplexní, tak k tomu využíváme ještě návazný projekt. Ať to prostředí je natolik silné a natolik životaschopné, ať potom dokáže už existovat vlastní energii i mimo ty projektové finanční prostředky. Takže aktuálně máme projekt až do poloviny roku 2022. Systémová rovina, aktualizace toho akčního plánu, tvorba dalších metodických materiálů a vedle těch stávajících sociálních bytů tak 70 dalších, včetně krizového bytu, který je specificky určený pro ty nejrizikovější situace ohraničen 6 měsíci a jedná se o vybavený byt, kde magistrát dal městskému obvodu 50 000 na vybavení toho bytu. A z zajímavosti je, že třeba ten městský obvod tam má energie navedené na sebe, což bývá při tom zabydlování časově náročné, takže ten byt je zabydlitelný do 5 pracovních dní, což v rámci té komplexnosti toho prostředí, tak 5 pracovních dní je přece jenom pořád nějaká doba, ale v rámci toho, co aktuálně člověk, to je maximum. Tak a co je důležité, a to je ten poslední slide pro vůbec funkční systém sociálního bydlení, rozvoj kapacit bytového fondu. Protože v tom předešlém projektu jsme měli 100 bytů, teď máme 70 dalších, ale ten počet domácností v bytové nouzi podle toho zmíněného analytického dokumentu tak je 4 tisíce. Takže včetně těch programů neziskových organizací, včetně aktivit města a sociálních bytů v rámci toho projektu městského, tak ta potřebnost je ještě velká na poli toho sociálního bydlení. Takže důležité téma. Proto velmi očekáváme, jaké budou parametry těch investičních programů na budování kapacit sociálního bydlení. Sociální práce jako velice důležitá podpora těm zabydleným domácnostem, že důležitá součást toho systému sociálního bydlení,
tím, že ta cílová skupina je velká, tak nám se do toho projektu nedostávají domácnosti, které tu podporu se spolupráce se sociálním pracovníkem nepotřebují. Že se tam dostávají ty domácnosti v té nejhorší situaci, kde ta spolupráce je nutná. Spolupráce v rámci těch místních aktérů, osvědčila se nám spolupráce se soukromým vlastníkem, s úřadem práce, s univerzitním prostředím, s městskými obvody. Je tam ještě hodně rozvojových témat, ale důležitá je interakce toho místního prostředí a klíčových aktérů a evaluace. Ne nějaké koláčové grafy na konci, ale formativní evaluace, protože ten proces je pořád živý, takže je důležité, ať do toho evaluátor, takže člověk s nějakým nadhledem, s nějakým odstupem průběžně vstupuje a ať si vyhodnocujeme i v rámci fungování toho projektu, co funguje, nefunguje a průběžně se na to snažíme reagovat. Takže to jsou takové čtyři hlavní body, pro to, jak to místní prostředí je funkční a stabilní a ať kumulativně vznikají ty znalosti a dovednosti k němu. A děkuji za pozornost. Děkuji Marku Mikulcovi. Já jsem předtím nedala prostor, jsme tady složitě předsvakávali prezentaci, ale prostor pro dotazy. Tak jestli teď jsou nějaké dotazy ještě na Ostravu bezprostředně nyní, tak pokud ne, tak dotaz na Křižánky. Taky si asi necháme až na potom. A teď teda vítám posledního řečníka z našeho panelu, což je opět pan starosta. Je to pan starosta Najman z Velkých Hamrů. A doufám, že se nám podaří ta prezentace předsvaknout rychleji. Jak jsem řekla, je to 3000 obec a možná asi řekne víc k tomu se. Pěkné odpoledne. Bylo řečeno, ano, starosta Velký Hamrů, Jaroslav Najman se jmenuji. Jsem 10. rokem, nebo už 10 let vlastně ve funkci starosty a vlastně i celou tu dobu se snažíme řešit nějak bytovou politiku, protože, jak říkám, vždycky jsou dva takové zásadní pohledy. Jeden pohled je samosprávy a druhý pohled je úředníků. Samospráva to má o to těžší, že musí naslouchat hlasům voličů. To mě asi starostové potvrdí. Další velký rozdíl je, pokud máte ve městě sociálně vyloučené lokality, kde jsou převážně Romové, což je vlastně náš problém. Ale samozřejmě vrátím se k zavádění sociálního bydlení v městě u nás. A tady jsou jenom základní data k tomu projektu, který nám skončil vlastně koncem loňského roku. Takže nastoupila evaluace, která tady byla zmíněná. Evaluace by měla být objektivní. Domníváme se, že objektivní byla. Samozřejmě, že některé závěry se nám třeba nelíbily, nebyly ztotožněny s našimi názory, ale o tom je to, že jsme se na tom aspoň zamysleli a řekli si, asi to bude pravda. Takže některé věci jsme museli i přehodnotit. A proč jsme vůbec vstoupili do toho projektu? Je zásadní neexistence zákona o sociálním bydlení. Ten, jak bylo řečeno, zatím nevypadá, že bude. Koncem loňského roku jste si všimli, že asi byla skupina paní Maláčové, kde jsme se skutečně snažili názory jak samosprávy, tak názory úředníků nějak prezentovat a pokoušeli se, aby se k ním aspoň trošku přihlédlo. Nevím, jak to dál pokračuje, přišel nám do toho koronavirus, necháme se překvapit. A proč jsme vlastně do toho vstoupili? Další bod byl kvůli tomu, že nás Ministerstvo práce a sociálních věcí vlastně nechalo pracovat tak, jak jsme chtěli, což byl pro nás docela příjemné, bylo pro nás příjemné překvapení, protože to byl pilotní projekt, tak jsme ze začátku si říkali, no oni chtějí asi slyšet to a to. Když jsme jim to poslali, tak řekli, ne, my to nechceme slyšet, udělejte si to podle svého. Takže jsme se snažili podle svého, kolikrát tam byly nějaké střety, že jo, protože názory samosprávy jsou většinou, bych řekl, neodborné a moc nectí zákon, takže se to muselo skorigovat.
Další proč vlastně jsme do toho vstoupili? Protože jsme oblast, kde máme objekty, které jsou při hlavní silnici. My jsme malá obec, která má necelých 2700 obyvatel, rozlohou poměrně velká, ale prochází skrz nás mezinárodní silnice, takže jsme orientovaní vysloveně kolem řeky. Je to údolí, je to v podstatě údolí, které nedovoluje nějakou výstavbu. Bohužel, jak se to vylidňuje, toto město, tak zbude objekt, který je léta neobydlen, pak jde do dražby, koupí to, řekněme, podnikatel, který vidí rychlé zisky, takže tam ubytuje, musím říct, nepřizpůsobivý. Vzniká problém, protože obyvatelé to vyčítají samosprávě, hlavně starostovi, ten za to může, umožnil to, aby se sem nastěhovali nepřizpůsobivý obyvatelé. S tím teda bojujeme, myslím si, že v současné době asi nejvíc. Zase mohu říct, že nám v tom zákony dnešní moc nepomáhají, takže mnohdy, jak bylo zmíněno ministerstvem vnitra, se snažíme i nad rámec možného bojovat s tím, aby jsme omezili co nejvíc příliv právě těchto obyvatel. A vlastně realizací tohoto projektu se nám povedlo zaktivovat veškeré složky, které jsou v městě, ať je to škola, školka. Začnu školkou, protože my jsme se snažili propojit veškeré aktivity. A to už vzniklo vlastně v roce 2017, když jsme skončili spolupráci s agenturou pro sociální začleňování a vstoupili do tohoto projektu. A protože se nám osvědčili lokální partnerství, kde právě byli všichni tyto aktéři, tak jsme se zaměřili na spolupráci, která se zabývala bydlením, vzděláváním, sociální prací a bezpečností. A zjistili jsme, že nejde vytrhnout jenom bydlení a zabývat se sociálním bydlením, ale že je to podmíněno právě i tím vzděláváním a bez sociální práce to je prakticky nemožné. Takže tady jsou hlavní cíle, kterým jsme vlastně se snažili včlenit do té koncepce sociálního bydlení, což je třeba i ta stabilizace migrace problémových obyvatel, o které jsem mluvil. Tam narážíme na problém okolních obcí, protože pokud se najde jedna obec, která se snaží tuto problematiku řešit, tak je to málo a nevede to k nějakému pozitivnímu výsledku. Vždycky musí ty obce spolupracovat i okolní. A pokud je problém v ORPčku, myslím, že tady je ORPčko akorát Ostrava, v podstatě pozici, tak nevím, jak na tom jsou ostatní malé obce, ale u nás je to problematické, protože mezi sebou máme třeba jenom 2 kilometry mezi těmi obcemi, takže přesun právě těch migračních obyvatel je velice značný. No, sociálně vyloučené lokality. Těch jsme měli několik, snažíme se postupně jako snižovat, ale snížíte jednu a ona se objeví nová právě díky tomu, že ten objekt, protože tam je třeba i víc bytových jednotek, koupí nějaký vykutálený podnikatel a snaží se z toho opravdu získat jenom peníze, což se děje stále. Sice jsme se snažili, a nejenom snažili, a to jsme i docílili, vymezit dostatečný počet bytů, protože jako jedna z mála obcí máme zhruba 25% celkového bytového fondu města je ve vlastnictví města. Takže sice máme obyvatel těch necelých 2700, ale bytů máme celkem necelých 300, což je právě ta skoro 1/4. Vím, že obec, která prodala před lety veškeré byty, se asi dostává, pokud je v takové lokalitě jako my, do problému. Jako obec by skutečně měla vlastnit bytový fond, kterým by mohla disponovat.
V tom projektu jsme vyčlenili 15 bytů na sociální byty a 3 byly jako krizové. Bylo tady popisováno, co jsou to sociální byty, co jsou krizové byty. Sociální bydlení asi úplně nebude ten správný výraz. Ono by to mělo být skutečně dostupné bydlení. A ta skupina, která by tam bydlela nebo mohla bydlet, je velice široká. Naše město opravdu velice stárné, protože demografický vývoj, který je samozřejmě výhled na několik let dopředu, je velmi špatný. A to vzhledem k tomu, že tam máme domov důchodců, který je sice krajský, ale je prostě v našem městě. A pak tam máme spoustu bytů zvláštního určení bývalých DPSek. Co se týče právě sociálních bytů pro důchodce nebo osoby s nějakým postižením, těch máme poměrně hodně. Je to většinou 1+1, 1KK, ale bytů právě pro mladé rodiny, které potřebujeme dostat do města, tak těch máme nedostatek. A jak jsem zmínil na začátku, nemáme prostor na to, abychom vystavěli nové byty. Takže my máme možnost pouze, podle mého názoru, zbourat, protože ten objekt, který třeba chceme rekonstruovat, je tak ve špatném technickém stavu, že je lepší ho zbourat a postavit nový. A tam si nejsem jistý, že je program s nějaký ZIMR. Teď jsme koupili třeba bývalé kino, protože je na náměstí. Je to obrovská budova, dovedete si představit, jak vypadá kino. A teď co s tím, protože předtím to měl soukromník, řadu let to chátralo, takže koupíme ho, tento objekt, a zkusíme ho přestavit na bytový dům. To je samozřejmě náročné, takže nakonec projektant řekl, že nejlepší je to zbourat a vystavit prostě na tom místě nový. Teď bude otázka, jestli se nám to vůbec povede, protože ta investice je samozřejmě obrovská. Co se týká přidělování sociálních bytů, tak tam jsem se musel trošku pousmát, když nám bylo řečeno, co všechno nesmíme. Ale pokud to město vůbec neřeší, tak nejsou žádné podmínky a může to přidělovat v podstatě libovolně, protože žádné podmínky neporuší. My obce, které si nějaké podmínky stanovíme, už jsme nachytatelní, že jsme něco porušili. Když se vrátím k těm bytům, které jsme přidělili, tak po v podstatě nějakém dvouletém období, kdy už jsou nastěhováni tříletém, čtyřletém, musím konstatovat, že navzdory tomu, že obyvatelé, kteří v těch objektech už bydleli nebo bydlí a byli proti tomu, aby se tam sociálně slabé rodiny nastěhovaly, museli přiznat, že ve většině případů nejsou problémy. A nemám to statisticky tady sebou, ale tak, jak si to pamatuju, není problém s jedinou rodinou, která by se musela vystěhovat ze sociálního bytu. Byla tady zmíněno sousedství. To je velice, velice důležitý pojem, protože pokud ta rodina nebydlí tak, jak si majoritní většina představuje, tak vzniká problém. Ty problémy samozřejmě nastávají, snažíme se řešit hned na začátku a většinou se to nějakým způsobem povede urovnat. Takže razíme takovou zásadu, že v každém vchodu objektu, ať tam bydlí kolikkoliv rodin, většinou máme malé bytové domy, tak se snažím, aby v tom jednom vchodu bydlela jenom jedna třeba romská rodina. Takže aby nedošlo k jakékoliv kumulaci, protože tyto rodiny se velice rády navštěvují, tak se to snažíme jako, nechci říct nějak moc ovlivňovat, ale snažíme se jim domlouvat, aby pokud možno nebyli hluční aspoň při těch návštěvách. Mám tady, jak jsme rozdělili bytový fond obce, ten stále má to nějaký vývoj.
Myslím si, že v současné době už jsme ho docela stabilizovali, ten vývoj, a řídíme se jim. O přidělování bytů rozhoduje rada města. Nejsme velké město, jsme spíš obec, bych to řekl, a to přidělování bytů se dá říct, že záleží na názoru jednotlivých radních. Takže ta objektivita někdy tam trošku chybí, spíš se přihlédne k tomu, jaké zkušenosti s tím dotyčným žadatelem jsou. V maximální míře poslední dobou teda se snažíme dávat přednost mladým rodinám s dětmi. Školu máme, si myslím, velice hezkou a jak jsem zmínil, to propojení je nadmíru důležité, protože bez toho by to nefungovalo. Máme to štěstí, že je naprostá spolupráce a soulad v názoru na nejen sociální bydlení, ale i v podstatě inkluzivní vzdělávání. Snažíme se teda obyvatelům vysvětlovat, co to je sociální bydlení, protože jak řeknete sociální bydlení, hned všichni řeknou, no, vy zase dáváte cikánům byty. To stejné je s inkluzivním vzděláváním. Ředitelku teda máme, která v tomto oboru si myslím, že je opravdu špička. A díky tomu, že perfektně spolupracuje škola, úřad i vlastně komunitní pracovník nebo terénní pracovník, tak to funguje. A to se ukázalo vlastně teď v době, kdy máme koronavirus, tak ty děti byly podchyceny, které to potřebovaly a to ta výuka probíhala. My to vidíme, že každá obec se má postarat o své sociálně slabé či sociálně vyloučené. To je právě to, pokud ostatní obce nespolupracují, nastává poměrně problém. Já to urychlím. Na závěr bych řekl, udělali jsme si takový příklad pro tři rodiny a jejich finance. Závěr je takový, že pokud v rodině nikdo nepracuje legálně, což takové rodiny tam máme, je to ještě důsledek toho, že museli odevzdávat celý daňový bonus. Naštěstí to padlo, tato podmínka. Takže tady máme tři rodiny. První rodina, nikdo nepracuje, jsou na sociálních dávkách, pracuje jeden, vidíte, zbývá na osobu. Nejvyšší částka zbývá na osobu těm, kteří bydlí u soukromníka za drahé nájemné a nechodí do práce, nemá, nebo chodí do práce, ale na černo. Bohužel, naše legislativa se k tomu staví tak, že OIP, oblastní inspektorát práce, vám řekne, že na kontrolu, když sečtu všechny dny, tak to obnáší 90 dní. Takže černá práce podle mě je podporována. Nechci končit úplně negativně. A řekl bych, že jsme rádi, že jsme do toho projektu vstoupili. Protože kdo nic nedělá, nic neskazí, to platí. A my si myslíme, že se snažíme to v rámci svých možností dělat dobře. A vidíme to i na těch výsledcích, které máme. I ty rebelové, kteří říkali, že prostě se to dělá pro někoho, kdo si to nezaslouží, tak my si myslíme a potvrzuje se nám to, že se to vyplatí. Děkuju. Děkuji za poslední příspěvek. Jsem ráda i za to nakonec pozitivní zakončení, protože i velké hamry se vlastně uvěřily, že někteří uvedení nepřizpůsobiví se integrovali a především díky sociální práci, jak byla zmíněna i ta škola, díky té spolupráci v území, včetně neziskových nějakých organizací, kde byly nějaké pokusy, ale vlastně kde došlo k nějaké symbioze, kde ta snaha byla koncentrovaná, tak se to podařilo. Stále přetrvávají problémy určitě v exekucích a v dalších věcech, které nevedou ty lidi zpátky na ten pracovní trh, což je určitě špatně. Stejně tak je to i s nějakou motivací, to myslím, že jedna z největších výzev, které teďka i sociální bydlení obecně má před sebou, jak motivovat ty lidi, aby zlepšovali tu svoji životní situaci a přišli o to nějaké nízké nájemné, které v tom daném místě mají. Myslím, že zazněly velice zajímavé příspěvky. Každý ze svého úhlu pohledu, ze své velikosti té obce. Dám tady prostor pro vás, jestli máte přímo dotazy tady nějaké v sále.
poprosím, asi musí přijít pán na mikrofon. Buď může, nebo jestli to ukřičíte, je to na vás. Nebylo by to v záznamu, tak jestli vás můžeme poprosit, jestli přijdete nám říct svůj dotaz. Takže dobrý den. Nevím, jestli jsem slyšel, přes tu roušku šplíchal ministerstvo vnitra. Jenom bych chtěl reagovat tady na pana starostu Nejmana. Jenom dovysvětlit, co se týče těch stanovení podmínek pro to přidělování bytu. To nebylo myšleno podmínka pro přidělení bytu, ale podmínka pro podání žádosti a projednání té žádosti. Jo, to znamená, názor ministerstva vnitra je takový. A zákon ho v tom podporuje, že každý občan obce má právo podat tu žádost a má právo na to, aby byla projednána v tom orgánu té obce. Není to o tom, o té diskvalifikaci, jo? Takže není to tak natvrdo, jak jste si myslel. Je to o tom, že každý má právo tu žádost podat, ta obec je povinna ji zaevidovat a je povinna ji projednat. Jinak to jenom takhle na doplnění. Děkuji. Dobře, děkuji. Chcete reagovat? Já jsem to zmínil kvůli tomu, že vlastně tam byly příklady, jak města mají podmínky a že jsou mnohdy diskriminační. Ono pojem potřebný a dávkovost, vím, že je to problém, ale někteří lidi si to vysvětlují, takže když potřebují, že to ne. Ne, to není pravda vůbec, no, jo. Ale jako tam jde o to, aby ten člověk měl právo podat tu žádost a aby ta žádost byla projednána. Nic jiného nejde. A samozřejmě my si můžeme, tak není to bezplatně, že jo, protože vy jste tady pro občany, my až také jako úřední, a jsme placeni nějak z rozpočtu jeho přímý daní a ze státního rozpočtu. Ne, že ta žádost by měla být možnost podat bezplatně. Jo, samozřejmě. Pro zpoplatnění žádosti ombudsman řekl, že prostě je to prostě nehorázné. Zejména co se týče sociálního bydlení. Děkuju. Doufám, že to bude slyšet i v záznamu. My v sále jsme to slyšeli, ale asi technicky není úplně v našich silách tady přebíhat s mikrofonem. Nějaký další dotaz, případně upřesnění, pokud vy nemáte, tak já mám. Zazněla tady zajímavá témata, ne vždy se věnovala nějakému zmapování, protože jsme zmiňovali, já v úvodu v tom je to docela obtížné si na malých, nebo možná i nadbytečné v těch malých městech si analyzovat a mapovat tu situaci. Nicméně viděli jsme nějaká čísla, demografická čísla a podobně. Mám teda dotaz na dvě menší obce, nebo jako vlastně v podstatě na všechny. Jestli je něco, co vás vlastně při tom mapování, analyzování překvapilo, něco, co jste opravdu nečekali, nebo jste tušili, ale ta čísla to ukázala ještě třeba mnohem ostřeji, včetně třeba nulové porodnosti nebo nějakých věcí, co byste jako by tam neznali a netušili. Tak já dovolím to posílat si dál, jestli to půjde, ten mikrofon. Tak samozřejmě, na té malé obci člověk většinou ví spoustu věcí. Můžeš to spočítat, když ta čísla potom vidí na vlastní oči, v těch číslicích, tak on to překvapí, jak to je. Jako pro mě asi největší překvapení z celého projektu bylo to, jak je potřebná práce sociálního pracovníka na malé obci. To mě překvapilo, protože se všude daleko k nám nedojíždí žádná charita, třeba nic. Takže to, že mezi občany bylo to zájem a že ta pomoc skutečně byla účinná a kolik těch lidí tu pomoc potřebuje, to mě skutečně překvapilo. No, já bych to teda jenom potvrdil a možná v těch datech bylo zajímavé vlastně takové ty různé sociální příspěvky v té hmotné nouzi, kdo ví v čem, že nám to teda prostě agregoval ten zprostředoval ministerstvo práce, protože jsme toho smlouvy na orpečku nemohli dostat jako z úřadu práce a tak dále, jo. Takže tady ty čísla by jsou agregovaná na celou obec jako, a třeba srovnání s jinými obcemi, tak to bylo právě docela zajímavé, že to jsem si nemyslel, že až tolik lidí vlastně bere takové ty příspěvky. Já jsem, myslím, to zdůraznil, že bez spolupráce vlastně terénního pracovníka, a to je, bych řekl, alfa omega, sehnat dobrého terénního pracovníka, který je schopen komunikovat s oběmi skupinami.
některých obcích, kde mají skupinu, já se zase musím vrátit k Romům, protože my jim mnohdy nerozumíme a teprve vlastně tenhle projekt nám ukázal, jak smýšlejí. Ne, že bychom to pochopili úplně, ale musíme se snažit to pochopit a tomu nám právě pomůže ten terénní pracovník. Tak a já doplním tím, že části svého profesního já působím i na univerzitě, tak bych to nenazval úplně překvapen, ale vždycky spíš potěšen, když se nějaká kvalitní analýza podaří udělat, nějaký kvalitní výzkum a když ta protistrana je aktér, kterého to taky zajímá, takže když nám vytáhne nějaká data, která nejsou úplně běžně dostupná, že třeba s Ostravským úřadem práce, že nám vytáhnou data, kde musel na nějakou dobu uvolnit konkrétního člověka, aby to stáhal z konkrétních spisů. Takže vždycky, když to nadšení je u té protistrany, která se do toho mapování zapojuje. Já bych ještě možná jednu věc jako zmínil. Je to trošku podobné, nevím, jak jako jinde kolegové, ale my třeba nemáme prostě dobrou zkušenost s městy ORP. Oni si řeší prostě opravdu pouze to svoje město a pro ty obce v podstatě nic moc jakoby nedělají. Proto si myslím, že ta platforma by měla vzniknout jako právě v té dohodě a spolupráci těch obcí. ORP udělá komunitní plán sociálních služeb, který nějakým způsobem projedná, za 2 roky ho aktualizuje, ale jinak vlastně nic, tyhle aktivity sociální práce jako nekoordinuje. Samozřejmě to není asi ani jeho role, ale obec jako takovou malou obec je to složité a taky musím říct, že ten sociální pracovník, že opravdu prostě našel si cestu těm lidem, měl důvěru, byl to bývalý pracovník charity vlastně, jako jo, takže zkušenosti měl. Děkuju. A ještě jednu otázku jsem měla na pana starostu Sedláčka z Křižánek, protože jste nakousl otázku a téma udržitelnosti vlastně sociální práce na malé obci, že tam teďka zvažujete něco, tak jestli byste to dokončil. Ukazovala na těch 5 minut, tak už nic, tak jsem už se nedovolil. Samozřejmě hledáme způsob, jak udržet aspoň nějaké aktivity i v dalších letech. Takže my jsme trošku podbožovali projekt pár měsíců, s tím, že se snažili najít nějakou formu meziobecní spolupráce s těmi obcemi, které jsou okolo nás, které jsou většinou větší. Moje představa byla trošku ještě větší ten rozsah, ale to se nás ještě nepovedlo, ten COVID nás trošku zarazil, tady jsme nakonec oslovili 2 větší obce v okolí, Sadku a Herálec. A já jsem trošku se toho obával, ty návštěvy, že mě pošlou starostové někam. A hlavně ta Herálec, opravdu, ten teda nám jako otevřenou náručí maličku vítal. My teďka řešíme s nima, ještě kdo dělal projekt, jsem pomáhal řešit tam problém s Vezdovci, který tam vznikla jako novou věc, že prostě propili dům. 3 lidé tam vidí pod smrkem, tak snažíme se jim pomoct metodicky, jako takovou absolutní nozovku, za to neberte, že chceme něco takového udělat, ale aby nespali pod tím stranem, než se hodně sežené ubytování, tak se nabídli karaván, aspoň obecní, který máme, aby nespali, tam je paní chudák, tam je, aby nespala prostě v zimě pod stromem. Víte, že letošní léto bylo hodně deštivé, jo, a samozřejmě že jsou bezdomovci, tak jako to schytají z první linie, tam není žádný most, po který by si volili lehnout. Takže skutečně mají bydlení, jako ty přemyslé smrkové větve. Tak jinak jsme tam nabídli, já i naše sociální pracovníka s nima šla to, jako by se zkoušet najít ten způsob, jak to vyřešit. A než ten Herálec pro ně najde a doufám, že najde nějaké bydlení krizové, tak jsme jim nabídli karavan. A teďka hledáme vlastně i a to je to důležité, co si chtěl říct. Společně s Radkou a Herálcem sdíleného pracovníka, sociálního pracovníka, abychom měli aspoň část vlastu toho člověka na dispozici. My samozřejmě jako obec, která má 400, to neutáhneme sociálního pracovníka ani náhodou. Je pro nás náročné uplatit si charitu, zjistili, to jsme monitorovali a sítilovali. Ale tady pro 3 vesnice by fungoval jeden sociální pracovník, úplně ideální. Nepotřebujeme ORPčko, jinak je to 20 letů, potřebujeme někoho, kdo zná místní prostředí, kdo se orientuje v těch třech obcích, nakonec většina vatová společně zaměstnavatele znají se z práce třeba, takže máme Excel blízko a zkusíme, jestli nám podaří ten model najít a dotáhnout po nejbližších měsících do toho, že už budeme mít sociálního pracovníka a šáteční úvazek.
Jo, já bych chtěl jenom taky říct, že my jsme uvažovali v této cestě, právě jsme měli to různá jednání se starosty a s těmi sociálními neziskovkami, že prostě i tou formou třeba spolufinancovat jako ty neziskovky, aby měli více práce, vlastně, aby teda měli větší úvazy třeba pro nás, že jsme to mohli využívat, to je taky další cesta, ale ta hlavní cesta byla jednoduchá, třeba 3 až 5 obcí se spojit na to financování. O tom jsme uvažovali opravdu, ale jak říkám, přišel do toho ten COVID, daňové propady, ano, je to možné třeba příští rok o tom přemýšlet, ale zase, jestli teďka se zruší ta super hrubá mzda na úkor daňových příjmů obcí, tak bude to prostě další katastrofa pro nás. Tak jo, tak děkuji za příspěvky. Já myslím, že tady zazněla nějaká klíčová slova, která k tomu zmapování patří a patří to i ta spolupráce. Myslím si, že zvláště malá obce, ale vlastně i ta velká obec, která má tu povinnost toho svého správního obvodu jako ORPčko nějakým stylem fungovat, ale zároveň ty samozřejmě ty finance. Finance nejenom obcí, ale finance státu, aby ten systém byl udržitelný a neustále vyhodnocování. Opakovat si vyhodnocování po letech a vracet se k tomu nejenom po letech, ale v pravidelných intervalech a k nějakému využívání těch dat za nás nemůžu nabídnout, že zachytíme v našem sčítání lidí v nevyhovujícím bydlení v příštím roce ty gaučové surfaře, jak zmiňoval Marek Mikulec, ale pokusíme se zmapovat v celé České republice, kromě čísel lidí bezdomová a na ulici, i lidi vlastně v nějakém nevyhovujícím bydlení a tahle ta čísla centrálně nabíze. A zároveň díky impulzu našeho projektu se začne připravovat na ministerstvu nějaká knihovna dat a databáze čísel a statistik, které by měly být potom na vyžádání. Ale jelikož jsou ta data velmi často velmi citlivá, tak bude to chvilku trvat. Do té doby můžeme nabídnout naše analýzy a výzkumy, které najdete na našich webových stránkách. Ještě jednou moc děkuji řečníkům za dnešní sdělení svých informací, ale zase znovu opakovaně i za spolupráci a za to, že budete dál hledat, jak tu sociální práci na obcích udržet a za nás slibuji, že my na tom budeme taky pracovat, abychom vám v tom pomohli. Tak děkuji panelistům a děkuji vám posluchačům.